Takže zdravím vás u nového videa a jsme tu zpátky u Boga Boga, takže mám dlouhší dobu jsem nevydal video, jakože a asi si můžete všimnout, že mám full god. Nemám teda najméně zlata ani krystalu. Bože, já mám stak, já už více ani nemůžem. Ejaj. Nevyšlo dlouhší dobu video kvůli tomu, lebo kamarádovi vstavil mapu. Postavil jsem vlastně už 2 mapy, ale a snažím se aj naprogramovat addon na Bedrock. Hello. Jo, takže tady je modrý trap. Dobré vědět. Jsou tam nějaký typci. Yes, sir. Snažit přiblížit ký. Ináč Dave má 23 milion HP, když se nevěděl, tak Dave kríče. Myslíte, že mě vidí? Podle mě vidí. Podle mě viděl. Ňamka. Co bych jim to také mohl spravit? Něčím jim šeliho? Jakože já jsem byl též trošku. Chcete pozůstatky šeliho? Tady jsou. Ty vole, to je teda chat. Yes. What? Yes. What yes? Mám to spravit, ale pan. Kámo, vy používáte teprve roky? No tak týchto já nemůžem zabít. Vole. Ne, já nechcem být. Bye. Si zámíme se. Thanks. A mám tu taky dáreček. Kde to je sakra? Tady tureta.
Hmm. Nevím, co bych jim to také mohl spravit. Jakože vidím, že se snaží. Možno nevěděla to, že ono jim to zmizne, jakože do pár dní, ale no, ne do pár dní, hned jak se odpojí. Teda keď nevím, či budu vědět najít tento server. Vychádza mi docela jedno, aj keď s pumpkinama z... To mám. Hej vole, kde mám blood fruity? Nevíte? Fire, hide, berry. A tady, blood fruity. Oni se podle mě bojí, že bych jich něco zabil. Co vůbec já nemám v pláně, jakože... Počkat, toto ne. Jakože vůbec ne, vůbec jich nechcem zabít, ne. 27. Zkusím si dát do nějaké questy. Mine down shell. Však já jsem prý 50krát umřel, jak ho mám porazit? Hej, vole. To je. Ne, já jsem to nechtěl dát tam. Absolutně ho nepoznám, ale... What's up, troll? Já nevím, to byl asi nějaký týpek, kterého jsem stretal na servery. Random servery. Tady si. What are you doing, baby? Vůbec tě nechcem zabít, vůbec se nestačím dostat. Nebudem to komentovat. Vole, ty tak dlouho ťažíš to. Pojď sem! Jo, mám to. Jo. No, teraz tvojho kámoša čeká ten istý osud. No, najskôr ale zničím toto. Už není váš tribe. Asi si to nechám. Tu 50, sorry. Pojď sem, ty hade. Do vody prede mnou neutečeš. Vole, já jsem tak levý.
sem! Bože můj! Ty kokos! Pojď sem! Ježiš, ty si... Pojď sem. Proč nemůžeš vybrat tu lehčí cestu? Dobrý. Ne. Jo, ináč, kdybyste chceli vědět, že asi jak silná je táto zbraň. No tak, iba tak pro zajímavost. Aj ty. Všetko. Ale konečně mám level 90 baby. Juhu. Konečně. Za chvilku budeme mít pink diamondy. Hej, ale ty co si myslíš? Jakože já s nikým nebudem na týmě. Stupid. How about you doing? Iceberg. Ej, vole, vyskoč to, ne? Však to máš. Jeden krok. Jakože tady je docela cool prostředí. A no, já jdu na letočky. Nám se raz stalo, že představte si, že tyto dva typci tak ovládnou celý server. Doslova, títo všetci budou černí. No tak asi něco také, v také situaci jsem se ocitl pár dní dozadu. Ale jakože mě jediné, co mi stačí, je dostat Shelly Backpack. Ty, co nevědí, co je Shelly Backpack, je to admin backpack má infinity storage, takže v podstatě můžete mít v inventáři kolko věcí iba chcete. Můžete mít v inventáři, co já vím, 10 000 bloodfruitů, mech, zabere to asi tolko to. Já jsem se vždycky s mojím... On je ještě 3. OMG. Ale já najskôr musím narážit. To je sakra. No, toto. On mohl mít to trošku lepší bridge alebo dock, keď byste nevěděli. Tak keď se dostanete, tak si našetříte asi na to, lebo to se tam ťaží, ničí. Item me. What? Item me. Please give me. Jedeme. Asi zničíme ještě 3, co? No, pochyboval bych, ale... Kámo, představte si Shelly Backpack.
vole Billion Bloodberry a Meatmaker. Keď nevíte, co je Meatmaker, je to v podstatě najsilnější zbraň ve hře. Dokáže one-hitnout god playeru. Takže... ne. Nevím proč, ale strašně mě baví říkat mech. Poc. Že... Hej. Položím sem Ironovou turetu. Až se dostaneme už rovno na vrch. Počkat, ale ještě musím jít zničit tuto cíčku. Teraz se sem typci nemají jak dostat. Já pochybujem, že by to stavili tak dlouho. Takže... štočí mi to. Bych také mohl spravit, jakože... dlouho... už nevím ani vyprávět. Nevím, ale dlouho jsem jakože nic nevěděl, lebo jsme neměli privátní server. Bananas. Hej, nekopíruj, já už jsem banán. Ta 51 mililitr, pojď. Jo, a vlastně on se to určuje, jaký máte level, nebo je to není, že vám vybere náhodné číslo. Vlastně, keď si spočítáte moje všechny reběti, tak 1900 levelů, fuha. Už vím, jak dlouho jsem farmil, sakra. Doslova jsem farmil jakože non-stop Asian 3. Non-stop. Lebo keď rejoinete, tak než nikdo není na servery, tak to refreshne server a v podstatě tady všecko bude zpátky. Položíte si tu postel, boom, farmíte Asian 3 a máte, vole, 10 000 levelů jak nic. Fuj. To proč jsem teraz povídal, já tady mám pustěný vedle Dr. Pop, nějaké SCPčko. Počkat, kouknem se. SCP 2094 nějaký Mommermouth, či jak to bylo. No, že jsem teraz povídal úplně, že náhodné slovo, ale... Kámo, ještě 20 000. No, 19 000, ale to 20. Já to možná ani nestihnu do konce videa. No to je jedno, já si radši... Pomohl jsem jim tam trošku, já si jdem spravit toto. Já si pamatuju, že měl tak 5000 životů. Co? Kdy má? Kdy má iba? Jsem blbý, alebo? Kdy má iba 1500?
Jaže... Huh? What? Já si ani ne... Nenarfli ho náhodou. Mám skoro full backpack. To sa mi nelúbi. Moja stolička. Ináč, co říkáte na můj pik, Shelly kot pik. Bohužel nemám penězky. A už vůbec nemám peníze na toto. Nepýtajte se, jak mám Bone Club. To je... Ty možno budu vědět. Počkat, mám nět. Ale jo, mám Shelly Armor, asi by se měl mě dát Shelly Tools. Lebo já tady mám, že aj magnetické. Ale mám Shelly Armor, Shelly Pick, Shelly X, toto se mi asi víc hodí. Jo a toto by mohlo být asi pro dnešné video vše. Jo, asi dojdem na moju pozu. Já se vrátím zpátky k programování addonu. A čušus.